Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa a dnešní video bude druhá část haulu, kde bude oblečení a kosmetika. Je tady toho trošku víc, tak se na to rovnou vrhnu, aby to nebylo moc dlouhý a první věc, kterou tady mám, jsou... Počkejte, límeček byl ohrnutý. Jsou tyto šaty ze Zary, a které jsou úplně nejkrásnější a momentálně moje nejoblíbenější šaty. A myslím, že mě na nich úplně nejvíc baví to, že jsou volný, jsou střihem do Ačka, takže vůbec třeba nemusíte zatínat břicho, protože nejsou úplně na tělo, jak máte třeba při úplných šatech. A zároveň vypadají na té postavě hezky a jsou takový roztomilučký. Pak tady mám tento černý obyčejný top z H&M-ka. Si možná jako říkáte, je to obyčejný top, ale vypadá na tom těle zase hrozně hezky, jelikož ten rolák není takový úplně rolák, jak mám dneska já na sobě, ale je to takový ten polorolák, který vypadá na tom krku líp, protože se v tom necítíte úplně jako sardinka, zároveň je to takový vzdušnější a není to vůbec odhalující. Tento top, který je mezi trikem a svetrem, je zase volnější, ale není to úplně tak volný, že byste v tom vypadali jako v pytli. Já ho mám taky zase strašně moc ráda, protože se hodí úplně ke všemu a stál strašně málo, stál 300 v H&M-ku bez slevy, normálně v kolekci. Další věc H&M-ka, kterou tu dneska mám, je tento top, který mi přivezl kurýr asi před hodinou a je to fakt jako nejvíc čerstvý kousek v mém šatníku. Je nádherný, líbí se mi, jak je tady decentní výstřih, takže můžete mít takovou tu nalepovací podprsenku. Říkám nalepovací podprsenku, protože vzadu to má výstřih a pokud vám trčí podprsenka z výstřihu na zádech, tak to je nejvíc špatně a nikdy nenoste výstřihy na zádech, když vám jde vidět podprsenka. A fakt to nikdy nenoste a vím, že to nosí strašně hodně lidí a vůbec nechápu proč. Teda jako chápu, někteří třeba nechtějí, aby vypadaly jako žehlící prkno, aby vypadaly, že mají lentilky pod kovercem, ale pokud se bojíte takhle nosit ty trika třeba bez podprsenky, tak si nekupujte trika, který mají takový výstřih, protože když si vezmete k výstřihu triko, kde tam nevidíte ta podprsenka, tak to je mnohem horší, než kdybyste si vzali obyčejný tričko. Já jsem toto triko objednávala teda z H&M e-shopu, když jsem měla zrovna doma krizi, že jsem se musela učit na maturitu a nemohla jsem někam ven a v našem okolí není žádný H&M a žádný jako jiný větší obchodní centrum, kde by se dalo normálně nakupovat. Takže jsem se to objednala přes ten e-shop, jelikož H&M má asi už rok, nebo jak dlouho to je v Česku e-shop, což je pro holku, která žije na vesnici, téměř na vesnici, strašná výhoda. Já jsem totiž v rámci svého prokrastinování o svaťáku rozdala po stránce, kde jsou slevové kódy, která se jmenuje pikody.cz a tam jsou prostě slevové kódy třeba na Zoot, na Answer nebo třeba zrovna na H&M-ko a byla tam zrovna sleva na H&M-ko 13% plus poštovní zdarma. Tak jsem se tam teda vybrala tento top a s tím poštovním zdarma to teda vyšlo i levnější, než kdybych si to šla koupit do kamenního. Nevýhoda je teda, že jsem se to nemohla vyzkoušet, ale naštěstí sedí a vypadá úplně nádherně a těším se, až ho budu nosit v létě, nebo prostě až bude teplo. Další top, který tu mám, jste už určitě museli vidět, měla jsem ho i v jednom videu, konkrétně v Asku, nevím, jestli si to pamatujete. Tento top, na kterým je napsáno Monday is the only day you can wear the same exact outfit as yesterday without anyone knowing, je ze Zootu od kolekce Tess Kratochvílové, která je blogerka i youtuberka. Chtěla jsem jí podpořit a hlavně se mi líbí ten nápis, který je vtipný a trefný, jenom se mi moc nelíbí střih toho trika. Ten lem u toho krku mi přijde takový divný, se mi moc nelíbí, jak je to tady takový širší a ani ty rukávy těm taky moc nějak nefaním, protože to na té postavě, konkrétně na té mí, to nevypadá moc úplně dobře, takže kdykoliv ho mám na sobě, tak přes sebe musím mít nějaký kardigan nebo nějaký sako, abych zakryla ty rukávy. Další věc, kterou tu mám, jsou tyhle ty dlouhý společenský šaty. Teď je strašně blbý to takhle ukazovat, když sedím. Tady nahoře jsou krajkovaný a dole je klasická čistá šifónová sukně. A vzadu je tenhle obrovský výstřih. Tyto šaty jsem kupovala ze stránky nelly.com. Nevím, jestli to je britská stránka nebo nizozemská, někde ale z Evropy, protože jsem se vyhla clu a nemusela jsem ho platit. Já od té doby, co jsem měla tmavě modrý plesový šaty na mém maturáku, tak vyhledávám samý tmavě modrý šaty a jako nevědomky jsem si jako objednala. Další věc, kterou to má, jsou šaty skoro jako pro nevěstu ze stránky Pošmí. Fakt se už můžu vdávat, když už na to mám šaty, ne? Stránka Pošmí mi nabídla, jestli si chci od nich něco vybrat, tak jsem si vybrala tyto šaty, protože jsem doma už doly sukně měla, ale pak jsem jim to vrátila, protože jsem si říkala, já to doma nepotřebuju, jen by se mi to doma válilo, jelikož ven bych si to asi nevzala. Jsou fakt nádherný a kdykoliv mám na sebe, tak si v nich připadám jako princezna, takže určitě doporučuji. Myslím, že
by to klidně bylo vhodné jako i pro nevěstu, takovou tu modernější nevěstu, která nutně třeba nepotřebuje dlouhý šaty. Vždycky jsem si říkala, že bych nikdy nechtěla v holu ukazovat svoje spodní prádlo, ale na tohle jste se mě v minulém videu tak strašně hodně ptali, že vám to musím ukázat. Je to tahle krajkovaná podprsenka, kterou když máte na sobě, tak vám tady trží ty čáry, ty pruhy, a když přesto máte třeba volnější tílko, jak jsem měla například v tom minulém videu, tak to vypadá hrozně pěkně. Myslím, že jsem hezčí podprsenku, která by měla hezky takhle ty pruhy uprostřed, neviděla, takže jsem si ji objednala i v bílý. A pak tady mám ještě tuto černou, která je typově jiná, ale myslím, že takhle pod tím trčkem bude vypadat hůř než tamty, ale zase sedí líp. Takže máte buď to, anebo to. A poslední věc z oblečení, kterou jsem vám chtěla ukázat, jsou tyto ponožky, které taky zase nejsou úplně jako oblečení, ale jsou to označky Happy Socks, určitě tyhle ponožky znáte. Jsou to celkem drahé ponožky, ale přijde mi hrozně roztomilý a taky jsou kvalitní a bavlněný, doufám, že jste bavlněný. No, 66%, nic moc teda. Já jsem jich objednala víc, tady už mám jenom takhle 4 a třeba tady vidíte, že už jsem se je chtěla vzít na sebe, a pak jsem je zase složila zpátky, abych vám je mohla ukázat ve videu. Jsou to prostě klasické ponožky, jako nic extra, jenom mají hezký vzor. Ale chtěla jsem vám ukázat tyto, které jsou speciální v tom, že svítí ve tmě. Takže tyhle ty bílé tečky, když máte večer na sebe, tak ono to svítí a je to úplně nejlepší. Vypadáte v tom jako světluška a je to úplně nejdokonalejší věc na světě. A já si je teď asi vezmu teda konečně na sebe, protože mi dost mrznou nožky. Cada! Co tu dále mám, jsou tyto dvě věci od Jais, olivové řady, šampon a mycí gel na obličej. Používala jsem ho každý den, asi rok, pak mi teda došel, a jelikož já mám celkem krátký vlasy a mla jsem si vlasy dvakrát, maximálně třikrát týdně, tak jsem ho zase tak jako rychle nemohla spotřebovat. A pak když mi došel, tak já jsem teda zkoušela jiný značky, protože já ráda zkouším jako různý druhy šamponu a vždycky jsem si říkala, že ty vlasy si na ten šampon navyknou a pak už jako není to tak dobrý, jako když je to na začátku. A to jsem měla s těmi jinými šampony. Po prvním umytí to bylo ještě v pohodě a čím víc jsem si ty vlasy myla těmi jinými šampony, tak jsem je měla příšerný, vypadaly jako sláma, byly tvrdý a nebyly vůbec hezký, takže jsem se zase vrátila k tomuto šamponu a mám vlasy takový, jaký jsem je mývala. Myslím, že je i bez silikonu, parabenu a dalších takových špatných látek, takže čím víc můžete udělat pro své vlasy, tím líp a určitě vám za to vaše vlasy poděkují. A druhá věc je mycí gel na obličej, který jsem hrozně, ale šíleně moc potřebovala, a k tomu tenhle ten je na normální a suchou pokožku. Většinou máte ty gely na masnou pokožku, takže já když se to dám na svou suchou pleť, tak je to ještě horší. Cirka od prosince už mám doma tento přístroj, kterým si můžete takhle čistit pleť, když ho zapnete, jenomže jsem ho používala asi až od března, protože jsem si potřebovala koupit nějaký mycí gel. Každý večer, když nejsem líná, což je asi tak 4 až 5krát týdně, si dávám tento mycí gel na obličej a pak pomalu začnu masírovat ten gel tímhle s tím přístrojem a myslím, že od té doby jsem nikdy neměla hezčí a hepší pokožku, protože teď jsem naprosto spokojená a neměnila bych. Tento přístroj funguje asi něco jako Clarisonek, bych řekla, jenom tam nemusíte dokupovat a často měnit ty kartáčky na čištění té pleti a v podstatě tohle je investice na celý život a nemusíte tam jako nic dokupovat a nic měnit, protože tak, jak si to koupíte, tak takový vám to zůstane. Bylo to trochu dražší, stojí to asi 3,5 tisíce, což je jako raketa, je to pálka, ale podle mě to stojí každý vyhozený peníz. Mám tu taky tento balíček od značky Gerard Cosmetics a tam mám pár věcí, které bych vám chtěla ukázat. A první věc toho je tento matný lesk Narty, který vypadá hrozně hezky, ale bohužel mi ta barva moc nesluší. Tady vám ukážu fotku, jak to vypadá na těch hrtech. Je to nádherná barva, hodně lidí mi to chválilo, ale já jsem si jako vždycky říkala, že mě sluší víc takový třeba výraznější odstíny a ne takový ty tlumený, takový do studena. Já mám radši takový ty teplejší, no. Teda ne radši, ale spíš jako mě ty studený nesluší, bohužel. Já jsem vám ale hlavně chtěla ukázat toto, což jsou lesky Narty. Já lesky moc nepoužívám, ale říkala jsem si, že by to bylo super, kdybych to někomu dávala. Je to klasický lesk Narty, který já moc nepoužívám, ale je super, že k tomu máte zrcátko. Takže když vy si nanášíte tu hrtěnku nebo ten lesk, tak vy se u toho vidíte, což je úplně nejlepší. A hlavně největší překvápko večera. Ono to svítí, chápete to? Nevím, jestli to teď vidíte, protože tady mám teď světlo,
ale ono to svítí. Takže, když jste třeba na diskošce a potřebujete se upravit a je tam špatný světlo, nevadí, protože vy tady máte u toho světýlko, takže vy, když se koukáte do toho zrcátka, tak vy vidíte na tu pusu. To je úplně nejvíc geniální věc na světě. Neviděla jsem to u žádného jiného kosmetického produktu jako Narty a jsem z toho úplně nadšená. A je to úplně nejlepší na světě. Značka Gerard Cosmetics je podle mě královna všech produktů Narty. Objednala jsem si od nich teda tuhle rtěnku, kterou mám momentálně na rtech, protože je moje oblíbená a myslím, že mi je docela i sedne, je v odstínu 1995, nevím, jestli se tak jmenuje ten odstín, tady nic jiného napsané není a je to podle mě nádherná barva, která by slušela každému. Tento měsíc byl ve znamení kosmetiky a především produktů Narty, takže tady mám další boxíček s produkty Narty a ty jsem dostala od slovenské youtuberky Patry Bene, která byla na prezentaci NYXu a já jsem v ten den nemohla zrovna, že jsem měla sciotesty, takže jsem se radši učila. Já jsem se s ní psala a říkala, že mě mrzí, že tam nebudu moc být a ona tam teda prostě dostala nějaké produkty, našla moji adresu v infoboxu na YouTube a poslala mi ty produkty na ty. A jsem byla úplně v šoku, když mi to přišlo, jako říkala si, co to je, jako co to má být. A tam pak byl jako zkaz od ní, jako nehněvej se na mě a bylo to strašně hezký, strašně moc ti děkuju, Patro, to je úplně nádherný, je tam teda ještě takhle tvářenka. Tohle to jsou lesky a oba dva jsou strašně výrazný. Jednou jsem tenhle lesk měla na sobě a vypadá to na puse úplně stejně jako ta tuba. Svítí to, je to neonový, vypadala jsem jako voskovka, ale bylo to zajímavý a myslím, že třeba na nějaký tutoriál to bude úplně super, ale nevím, jestli ještě někdy najdu odvahu si to zjít do školy, protože já se jako to nandávala, myslím, že v buse a neviděla jsem jako v tom odrazu mobilu, jak je ten displej takový jako tmenější, tak úplně nevidíte tu přesnou barvu. A pak když jsem se viděla v zrcadle, tak jenom to fakt svítí. Tento lip cream Narty jste mi hodně vchválili ve videu Myšmaš, v posledním videu Myšmaš, takže pokud chcete, jak to vypadá na Nartech, tak se na to video podívejte. Je to nádherná barva a musím si dokoupit další odstíny a hlavně to drží pěkně a je to matný, miluju matný věci Narty a pak klasická červená matná rtěnka, zase matná a je nejlepší taky. Jsme konečně ve finále a mám tady poslední věc, což je tento štětec od značky Real Techniques, kterou jsem objednávala ze stránky Look Fantastic. Nevím, tak je nějak z Evropy a bylo ještě poštovní zdarma do České republiky, takže to vyšlo levněji, než kdybych si to koupila tady v Česku. Je to štětec na tvářenku, já jsem nutně potřebovala štětec na tvářenku, protože můj starý štětec na tvářenku, třikrát jsem řekla na tvářenku a zní to úplně divně. Byl divně zkosený a nevypadalo to hezky, když se to takhle jako dávalo na ty tváře, takže jsem si koupila nové. Bylo stejně dokonce od Sam a Nick Chapman, což jsou ségry Jima Chapmana, který chodí s Tanya Burr. A pokud teda koukáte na YouTube, tak je určitě musíte znát. Jsem si říkala, že je hezké takhle podpořit mýho YouTube kolegu a k tomu ten štětec je výborný, jsou na něj skvělý recenze a proto jsem si ho koupila a jsem taky naprosto spokojená. Tohle jsou všechno konec videa a já moc doufám, že se vám video líbilo, že se vám líbil haul. Pokud se vám video líbilo, tak mi nezapomeňte dát like, protože mě to vždycky potěší a hlavně ať můžu třeba vidět, jestli mám ty haul točit častěji, anebo uvítáte více jako radši jiný typy videa. Já už teda jdu, protože tady mám bordel jako po apokalypse, nestíhám nic, jelikož jdu na party, tak se mějte a ahoj.